někde školu. Věrečnou, kde jsem viděl, že jsem pořád na jeho nohách, no a zkusil jsem to. Ale jak to dopadlo, netuším. Já jsem si říkal, protože ty si před několika dny získal bronzovou medaili na mistrovství republiky v bazénovém plavání na 200 znak, jestli od té poslední bojky nepůjde znakem, jestli by to nebylo rychlejší. Je to dost možný. Dobře, takže děkuju a do tepla.